Zdravím příznivce železnice i všechny ostatní, já jsem Honza a vítám vás u dalšího videa z série Open Rails. Tentokrát tu máme takovou oddechovku, manipulační vlak 81009 z Valšova do Bruntálu. Tak, vidíte, že tady máme tuhle Bertu 751220, protože tady ve skutečnosti nedávno Berta jezdila, sice to nebyla tady ta 220, ale jedna z těch, co jsou u karga ještě provozní, a to 749019. No a vzhledem k tomu, že byla výluka z Krnova do Bruntálu na začátku července, tak Berta měla domovskou stanici, by se dalo říct, tady ve Valšově. No a jezdila ráno manipulační vlaky do Bruntálu, což pojedeme my teďka. A potom taky kolem oběda ještě manipuláky do Rýmařova. Tak, kromě toho se ještě jednou podívala i dokonce do Světlé hory, kam jsme jeli už minule někdy s Katrem. Teda ono už je to docela dávno, když jsme tam jeli, každopádně. Taky se tam tady Berta podívala, ale bohužel jenom při navážení soupravy, protože potom byla vystřídána za Katra 753-752, který ten vůz z té Světlé hory zase stahoval, až byl naložený, protože to bylo klasicky na dřevo. Každopádně tady do Rýmařova jezdila celkem často a do Bruntálu se taky jezdilo celkem často. Tak. Můžu ještě představit tady tu soupravu. Máme tady 5 kotlů, které jedou z Polska na vykládku do Bruntálu a potom klasicky 2 EASy na dřevo, které jedou naopak do Bruntálu na nakládku. Tak, můžeme to zatím rozjet na těch 40. Tady samozřejmě přes výrky máme 40. A potom tam budeme mít traťovou 70. Akorát to tam bude taky trošku do kopce. Takže uvidíme, jestli tu 70 vůbec uděláme, ale teoreticky bychom mohli, protože přece jenom těch 5 kotlů je ložených, takže nejsou úplně nejlehčí. Tak uvidíme, jak se Bertě bude chtít, každopádně 13 promile by ještě mohlo jít. Tak můžeme to pořádně rozjet. A zatím, co se nám to bude rozjíždět, tak můžeme dát i nějaký kochací pohled, ať si taky Bertu prohlídnete. No a kromě tady té Berty 749019, tady na Ostravsku, a respektive i Bruntálsku, jezdí i druhá kargo Berta 751219, ale ta tady jezdívala ještě před výlukama, někdy na konci června, možná už v půlce. A ta jezdívala spíš z Krnova na Vrbno, ale potom někdy samozřejmě i tady do Valšova a tuším, že i do Rýmařova. Nějaký taky vlaky do Opavy, každopádně tím, že potom tady byly ty výluky, teď vlastně zase jsou, tak Berta mohla jezdit jenom tady. No a tam z Krnova do Bruntálu se nejezdilo vůbec. Tak, to pomaličku rozjíždíme. Tady přijíždíme k jednomu trošku většímu přejezdu. Tohle je ta hlavní silnice, co vede potom dál na Krnov, respektive v Bruntále se to dělí, buď na Opavu nebo na Krnov. Každopádně tohle je hodně důležitá silnice a hodně frekventovaná. Tak každopádně my hezky můžeme valit dál, možná můžeme i na ten 8. stupeň, no, aby nám to trošku jelo. Tak tady budeme mít zase docela dost nechráněných přejezdů, takže si i trošku zapískáme. No tady ten úsek není nějak extra dlouhý. Každopádně myslím, že takhle na rozjezd po maturitě, jako první video opět z Open Rails, by to nemuselo být špatný, protože pro vás připravuju ještě takovou trošku větší aktivitu. No a pokud se všechno povede, tak by měla být i na stažení. Každopádně ještě ji nemám hotovou, takže zatím si dáme jenom takovýhle oddech. A pokud se všechno povede, tak se na ní podíváme už příští týden. Tak tady traktor hezky stojí, nevěl nám tam, takže paráda. No a taky už se nám trošku zatáhlo. No přece jenom teďka na začátku července to počasí je takový dost proměnlivý. Bylo jenom pár dní, kdy bylo vyloženě hezky celý den, ale často se stávalo, že se třeba počasí změnilo během dne, že ráno bylo třeba hezky a odpoledne už zamračeno, nebo naopak. No taky dost pršelo,
za což bychom asi měli být rádi. Tak, sice to není úplně ideální počasí na focení, ale přece jenom už to chtělo doplnit zásoby spodní vody. Tak, tady opět zapískáme, no a vidíte, že už nám to tady začíná klesat. Už jsme se přehoupli tady přes ten vrcholek, takže to můžeme pomaličku stáhnout. Tak, můžeme to hodit do výběhu. No a nechat to je samo. Tady těch promile dolů jenom 5. Takže by se nám to nemuselo zas tak moc rozjíždět. Traťová je tady pořád 70, což už tam skoro máme, takže to necháme krásně valit samo. Tady traktor nám sem taky nevěl, takže jsme v pohodě. Sice máme Bertu a ne nějakou Reginu nebo 810, co tady jezdí na osomácích, ale i tak by ta srážka asi nebyla úplně příjemná. Ještě kdo vidí, co všechno vezeme v těch kotlích. Takže, aby z toho nebyla ještě nějaká trochu větší pohroma. Každopádně, nevěl nám tam a žádná srážka se nestala. Takže, no, možná tam ještě trošku přidáme. Všiml jsem si, jestli se tady třeba neměnil ten sklon, ale moc se nám to nerozjíždí, spíš naopak nám to trošičku zpomaluje. Tam hodíme nějaký, nevím kolikátý je to stupeň, každopádně myslím, že třetí, čtvrtý. No, tady to moc vidět nejde, takže těžko říct. Každopádně takhle nám to drží krásně tu 70. Možná ještě o stupeň míň, bude ideální. Můžeme dát zase nějaký kochací. No, vidíte, že se už nám zase dělá hezky. Takže to máme krásně i s násvitem. Ano, tady ten manipulák jezdil opravdu hodně brzo. Nebo respektive jezdívá ještě pořád, protože tam ta výluka je. Z Krnova do Bruntálu. Takže Bruntál se tady obsluhuje od Valšova. No a zátěž do Valšova se naváží od Olomouce taky brzo ráno. Někdy kolem 10. tuším bývá ten manipulák zpátky v Olomouci. Ale na tom už jezdí dvojče katrů, takže nic zas tak zajímavého. Tak, no a tady už začínáme stoupat nahoru do Bruntálu, máme tady 13 promile nahoru. Vidíte, že už jsme u předvěstí, na které máme očekávě 40. Takže to asi necháme jet výběhem a uvidíme, jak nám to zpomalí. No, možná tam ještě dáme trošku. Třeba druhý, třetí stupeň. Takže k vjezdu to ještě kousek je. A tady ten kopec je až do stanice. Takže ať tam vůbec dojedeme. No, vidíte, že nás teprve teďka vykoukl. No, máme na něm hezky 40 a výstrahu. Takže, no, možná ještě přidáme o jeden stupeň. Protože ta rychlost nám klesá opravdu rychle. A jak jsem říkal, ta rovina je až ve stanici. To sami uvidíte za chviličku. Takže se nám to tady hezky láme. No, tady až máme rovinu. Tak, no ale teď už snad do stanice nějak dojedeme. No a potom tady ty kotle budou směřovat na vlečku. A tady ty dva EASY Grampě. Každopádně to už v tomhle videu neuvidíte. To už si budete muset jenom domyslet. Tak. Nějak nám to nejde. Každopádně vidíte, že jedeme tady doleva na druhou kolej. Jelikož je brzo ráno. Takže těch vlaků tady ještě není tolik. A mají tady volno. Protože samozřejmě na manipulaci to tady bude jednodušší. Protože tuším, že dřevo se nakládá tady vlevo a ty kotle jedou někam tam na vlečku. Tam, jak vede trať na Malou Morávku, tak si myslím, že jezdí ty kotle. Pokud se tady někdo v tom vyznáte, tak mě můžete opravit, pokud to tak není. Každopádně dřevo by se mělo nakládat tady.
Tak, no a my už jenom pomaličku dojedeme. Soupravu máme kraťoučkou, takže jak se nám to povede zastavit, tak zastavíme. Tak. Hlavně neprojet stůj, což to bychom museli být hodně šikovní, aby se nám to povedlo. Prostě to necháme trošku na brzdění a počkáme, až nám to zastaví. Tak, paráda. Tak, to jsme se tady takhle náhodně trefili kousek před přechod. Každopádně to už bude z tohohle videa všechno. Pokud se vám video líbilo, dejte like. Pokud u nás ještě nemáte odběr, dejte odběr a ahoj.